Pamatujeme si den, kdy hvězdy odpověděly. Den, kdy jsme se dozvěděli, že nejsme sami. Když známé slunce vycházelo nad neznámým vesmírem, někteří z nás viděli podivuhodnou možnost a jiní existenční nebezpečí. Astronomové trvali na tom, že jasný pruh na obloze není přirozeným jevem. Většina z nás jim opravdu nevěřila, dokud nepropálil naši atmosféru a nezřítil se v odlehlé oblasti, nechávajíc jen trosky a nejistotu. Ve své ignoranci jsme se rozdělili a uchýlili ke svým nejzákladnějším emocím. Každý z nás viděl jen to, co vidět chtěl. Každá válka je vyhraná dlouho předtím, než je vybojována. Vůdci musí být připraveni, jejich plány v pohybu a jejich zbraně připraveny. Ovčák nemůže být vycvičen, když vlci již loví stádo. Náš nepřítel je jistě silnější, jeho plány neznáme. Ale tohle je náš domov. Může to být naše pevnost nebo naše hrobka. Existuje pouze vítězství nebo smrt.